Mne volali v práci kolegové a říkali, že jsem poslouchy. Měli puštěný malý tranzistorák na stole a zpíval Karl. A říkám, no fajn, brácha zpívá, dobrý. A kolega mi říká, neblázni, Karel umřel. Kata, undergroundová písničkářka, složila písničku, kterou měla hrát nad jeho hrobem. Praská, praská, tiše praská, stará skříň, že je zase o jednoho míň, o jednoho, co srdce puklo mu, že zabloudil zas po letech domů. Nás nepustil ani do katedrály. A nicméně tam byl někdo z undergroundu, když Ivan Medek, který Karla Kyla nenáviděl, říkal, byl náš, tak se ozvalo, my jsme slyšeli z lampačů na to nádvoří, ne, váš nebyl, byl náš. Vždycky mám pocit, že někdo zazvoní a přijdu domů a ozve se tě Bůh, brácho. Můžu u tebe přespat? Já jsem ještě navíc přesvědčený o tom, že fyzicky tady není. Ale jeho já, jeho ego tady je, to tady funguje. Cesta je plech na štěrk a udusaná hlína a šedé šmouhy kreslí do vlasů a z hvězdných drah máš perk, co kamením se spíná. A bírka touhy z křídel Pegasů. A z hvězdných drah máš perk, co kamením se spíná. A bírka touhy z křídel Pegasů. No, my jsme se všechny tři děti, protože jsme tři, jsme se narodili v Kroměříži. Měli jsme moc pěkné dětství, přestože v roce 50 komunisté vlastně rozbili tátovu tiskárnu kladivama, krompáčem a odvezli do Šrotu. No a táta byl nasazen v rámci 70 tisíc do výroby, čili budoval novou huť Klementa Gottwalda a házel lopatou. Tátu prakticky zničili, máma nesměla jít do práce a bylo nás pět. No, tak já jsem byla nejstarší sestra, a mý drazí dva mladší bráchové byli pěkní vejlupkové, jo. Takže jsme spolu víceméně bojovali a tahli za jeden pro vás. Hráli jsme spolu fotbal, lezli jsme spolu po hradbách, společně jsme zpívali písničky, společně jsme vystupovali. Na oslavě kroměřížského sněmu v roce 1948, to bylo Karlovy kolik. A tam se traduje ta jeho básnička, kterou tam přednesl, a obl ten sahá až kam, ještě neuměl říct R. Tou cestou dál jsem šel, kde na zemi se zmítá a písek víří křídlo holubí a marš mi hrál zvuk děl, co uklidnění skýtá a zvedá kníří, které zahubí. A marš mi hrál zvuk děl, co uklidnění skýtá. No, co pro mě znamenal, pro mě to byl prostě kamarád. A legenda, co se z toho stala, nebo ta žovoucí legenda nikdy nepředbyla nebo nezastínila to obyčejný kamarádství. Já jsem ho poznal za strašně zajímavých okolností. Já jsem byl v 60. letech uměleckým šéfem takového malého olomouckého divadla. A měli jsme tam kapelu a zpěvák té kapely a baskytarista Fiedler jednou přijde takového malého pakátla kluka s kytarou teda v tom obalu a že by rád u nás divadle, jak si byl činný, já jsem říkal, co budeš dělat, co umíš, a on mi říká písničky.
A jsem říkal, počkej, na písničky jsem tady já. Tak prosím. Říkal, tak já ti aspoň něco zaspívám. No. Prohu náměstí, kousek od nádraží, pod černým baldachínem. Zaspíval mě a já jsem pochopil, že na písničky tam bude ona. Němá bolestí stála na trenáží Madonna s mrtvým synem umučeným. Bylo to takový kamarádství, takový, možná se tomu říká i kumpánství, no. No, já jsem ho jako nevnímal, jako tak, jak později bylo vnímám, protože já jsem vlastně seděl s ním v hospodě, když ty texty psal a tím svou zelenou hlubiskou a pil pivo a kouřil ty své pulčíky. Že znal jsem jeho holky, že jo, společně jsme chodili za holkama, on měl rád. On měl rád, jako každý malý kluk měl rád, veliký, jako ne, aby neřekl tlustý, no, takový mohutný ženy to. Vlastně Karla jsem znala za revolučních okolností. My jako vysokoškoláci jsme měli službu u telefonu v kancelářích profesorů. A já jsem jednou takhle šla v noci s takovou čerstvou zprávou z Prahy. Otevřu dveře auly a tam uprostřed nekonečného bordelu a bince všech spacáků a lejster a cigaretového kouře seděl na zemi se skříženýma nohama malý kluk. Na klině měl velikánskou kytaru. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci. Říkám, vždyť už jsi velikej. A on sežení spacák kryl. Přijeli v hranatých, železných maringotkách. Se slzou na víčku, hledíme na sebe. Buď se mnou, bratříčku, bojím se o tebe. A na cestách skutečně si i pamatuju, že venku byl děsný slejvák. A první, co jsem zaslechla, prší a venku se setmělo. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká. V době invaze, respektive vstupu spojeneckých vojsk, tak já jsem byl v té době už takzvaný tvrdý rocker. A když jsem slyšel ty Krylovy písničky, jak jsou takový sračky, sentimentální cajdáky. Absolutně jsem ho odmítal, pak emigroval, musel, pač ho tady zabili. A pak jsem stál na Mírově, jsem seděl po druhý za plastiky. A najednou jsem se přistih, jak si zpívám Kryla. Tahle noc nebude krátká, beránka vlku se zachtělo. Bratříčku zavěvátko, prostě jsem najednou zjistil, že to mám v sobě, že to by mě zarytý, že když jsem to intelektuálně odmítal a nechtěl s tím mít společného. To je o tom prostě, že Karel byl národní bard. Úloha osobnosti v dějinách se stává prakticky z ochoty dotyčné osobnosti zemřít nebo nechat se zabít dříve, než stačila odvolat. Já jsem asi byl jeden z mála lidí, kterým řekl, že bude emigrovat. Je to spojený pro mě, že si to pamatuju dodnes, s tím, že jsem ten den kupoval ledničku a Karel mi pomáhal s tím, já jsem bydlel na půdě. Smrt bývá nehezká, kok leží v bodláčí, smrt bývá nehezká, smrt bývá nehezká. Laskavé šero vám přikryje tvář, s kryma jsou hrůzy. Ruka jež před chvílí hladila ramena, skameněla. Na nic je pero a k ničemu snář, zemřeli můzy. To, že se neskřílí, smrt jenom znamená pro anděla. A tak jsme seděli a on řekl, že jede někam na sever a že se nevrátí. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, pokoj Kristův, ať je s vámi. Milí přátelé, farníci, zítra tomu bude 5 let od smrti našeho zpěváka, básníka Karla Kryla.
jeho duchovní zrání. S Karlem Krýlem mě vázalo určité přátelství, ale řekl bych, ten vztah byl taky otec a syn asi. Takže já jsem měl od něho jakousi duchovní péči. Jeho vztah ke katolictví byl jaksi úplně jasný a my jsme měli bohoslužby společné, tak Karel tam byl vždycky včas jako první. To neznamená, že tím jako upoutal jenom mou pozornost, to by bylo trochu jednostranné. Já jsem si ho vážil v celém jeho projevu, který, myslím, oslovil tisíce lidí a dodnes ještě oslovuje. Naše setkání bylo už v roce 69. takové ústřední setkání, totiž o Vánocích. Do toho kláštera jsem pozval asi 8 Čechů mladých. Zpívali jsme dokonce na Štědrý den v té jídelně, kde jedli a byli tam 2-3 dny a Karel s nimi. Narodil se Kristus Pán, prostě Vánoce tam prožili bez domova, jaksi v novém domově. Já jsem tam mohl jezdit na výjezdní doložku každý rok, takže to byl pro mě velký svátek. My jsme mohli jet a vždycky jsme se sešli s Opatem a s Karlem. A to byly dny a noci a dny a noci. A zpátky jsme vozili desky v krycích obalech a kazety. Vždycky na hranicích to byla velká radost, že jsme asi oblafli, že nám na to nepřišli. V roce 1970 jsme seděli v Karlem v norimberské hospodě a Karel mi napsal na ubrousky slovíčka. A tohle, co tady mám, co jsem si samozřejmě zarámoval, tak to je na ubrouskách z hospody napsaný prazáklad slovíček. Původně to snad měla být písnička, Karel pak z toho udělal větší poemu, nádhernou. A kočka je samota a láje v její tchýně. Pokoj se zamotá pár kroků do předsíně, do vody ve vaně a v láhvi od koňaku, siráno z beržeraku, vypráví Roxaně. Tak blízko u sebe a přece jsme si cizí, jsme ptáci bez nebe a zlatá res je ryzí. Když padá z náušnic na bradu knír a vousy, dvě ruce vzpomenou si, dvě ruce a už nic. To je Kryl. Z dola ze zálivu civí oči lvouna. Upijím své pivo v knajpě na molu. Při mexickém pivu vzpomnu Al Capona. Jak mu asi bylo bez alkoholu. Kolem Alcatrazu plují lodilíně, možná z Marrakeše, možná z Indie, z Michailova svazu, nebo možná z Gdyně. Myslím na Mikeše. Jak mu asi je? Ke mně byl Karel vždycky ohromně velkorysej. Pozval nás do jazzového klubu do Švábinku, obrovsky nás pohostil, zaplatil spoustu piv a pak jsme se dozvěděli, a už nevím od koho, že Karel, že to byly o Karlovi poslední peníze a pak se musel půjčit a neměl ani na nájem. A jednou před lety snídal Gustav tablety, vzteklý na ptáka, který zpíval třešňáka. Pták set na budku, pak si vzpomněl na hudku, a když přešel na Kryla, už lehce stačila. Jo, Gusta křikl hrom, aby to bacil. A on se vždycky snažil uživit se sám a vlastně žádný podpory od nikoho nedostával, nebo žádné dary. Akorát starý Schwarzenberg mu každý rok Vánocům posílal bednu zácného francouzského vína. V době, kdy byl v Německu, tak probleskovali tady zprávy, že, jako, že Karel několikrát byl po smrti. Vždy se přišla později či dříve zpráva, kde obyčejně bylo napsáno přes všechna křiva svědectví sveřepě žiju, no, což byl jeho takový slogan. A mamince obyčejně připsal, madame, kde máte své diamantové přívěsky, což je z Třech mušketýrů. Připalili Karáska i vodkatou i Šulce pro klid soudruhů.
Beníška a Neduhu zatočili s Baxilem i Gusta s Vasilem. A na ta ta da pa ta da pa pa da pa da da pa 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 da pa da pa ta ta da pa ta da pa pa da pa da da pa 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 da pa da. Dobrý den, tady je Karel Kryl. Dnes z další části sbírky Krylias a Odysea. Prosím, nehažte kamení. Přijel do rádia takový mladý kluk s kytarou a začal v našem tehdejším ještě velkém studiu Svobodné Evropy hrát na kytaru a zpívat. A za chvíli byl v réžii každý, kdo zrovna neměl v tu chvíli nějakou práci, protože to bylo pro nás šokující a úžasné, jak ten Karel zpíval, co zpíval. Já si vzpomínám, když Karel taky vypomáhal jako sportovní reportér, což teda rozhodně nebyla jeho doména, a proslavil se výrazem domácí měli převahu a hosté více ze hry. Takže to byla asi nejskvělejší věta z doby Karlova sportovního reportování. Slunce je zlatou skobou na obloze přibitý. Pod sluncem sedlo kožený, pod sedlem kůň, pod koněm moje boty rozbitý a starý ruce zedřený. Dopředu jít s tou karavanou mraků. Jsme se sice vídali v té Svobodné Evropě v kantýně, ale to nebylo ono, lepší byly ty večery v těch bajzlech Míchovských. Mně se líbilo, jak ovládal ty jazyky, tak on byl příšerně rád středem hospodského tlachání. Téma těžba hliníku v Pobrdí až první liga v Mexiku. Jo. Všemu rozuměl, absolutně všechno věděl. A věděl to opravdu v několika jazycích. To byla taková encyklopedie, která se sama zapínala. Vítr si tiše hvízdá po silnici spálený. Já ho měl rád lidsky, ty písničky jsem pochopitelně znal. Ten bratříček byl povinný, já si myslím, pro naši generaci. Slabikář. Oba řádně zvolený a lidi strachem nezdraví. Sto cizejch zabíječů s pistolem a skotačí. Do té doby jsem ho znal jenom jako divák, tedy a věděl jsem, že žije v Mnichově. No a jednou dne jsem vzal telefon a obdavoval jsem postupně teda všechny možné české osady, farnosti, sokoly a jiné organizace, národní sdružení. No a posléze se teda Karlovi vybral na letenku, vybral na jízdenku na autobus a Karel tedy s kytarou začal objíždět Ameriku, k nám přijížděl z Clevelandu po koncertě, který tam končil někdy o půlnoci. Bylo 9, Karel někde sobota ráno, sokolovna zaplacená, lidi čekali. A Karel se dostavil asi v 11 dopoledne, protože se rozhodl, že nás nebude budit. Tak šel podle mapy pěšky, no ale ono to je asi 40 km, že ano, na té mapě to vypadá vedle. Říkám, tak to je 62 ulic na západ, 22 ulic na jih, to ujdu. No a prošel tedy dvě strašlivý, černošský a portorický a mexikánský čtvrtě, prostudí jsou kriminalitou. S tou kytarou tedy přes rameno těch 40 km. Po sluncem sedlo kožený. Bylo to víceméně, já říkám básník, jo, básník. Básník s kytarou, která byla větší než on. Já se pamatuju v roce 83, když byla v Avignonu. V noc pro všechny lidi, kteří jsou v kriminálech, i pro Václava Havla tam byla. A on tam přijel a tenkrát rozšlapali polský estébáci prsty tomu kytaristovi polskému, aby tam nemohl hrát. Prostě mu rozšlapali prsty. My ti dáme hrát, Kramflekana. A ten Kryl se přes noc
naučil celý jeho repertoár polsky a oni řekli, Karel Kryl jsem přišel s vlastním programem za Čechy, ale tak ho to nasralo, tato skutečnost, to naučil, vystoupil s tou polskou skupinou a všechny ty jeho protest songy zaspíval druhý den. A Karel byl člověk přímý, bych řekl, nepodlízavý. Pro něho tento život bylo příliš mnoho kamení, které ho zasahovaly, aby se udržel při životě, který pro něho byl nesnesitelný, bych řekl. Zní hlasy soudních znalců a padlých andělů. Řvou ústa slavných starců z reklamních panelů. A jaro karty míchá pro záda schrbená. A přetěžko se dýchá a svítí červená. A jaro karty míchá pro záda schrbená. A přetěžko se dýchá a svítí červená. V tom jaru listy žloutnou. Já jsem se na dálku s přátel s Karlem, to byl u Vaška Havla, ještě ve Starých Levicích, v jeho bytě u Levického rybníčku, bylo tam nějaká taková sešlo z charty, nevím už, o co šlo přesně, a na Vaška napěle zavoláme Krylovi do Mnichova, jak jsme mu zavolali a někdo s ním mluvil a já jsem pak samozřejmě uchvátil telefon a to se tak už příjemně přivožel jako vždycky. Nepustil jsem nikoho ke slovu a začal jsem Karlovi recitovat své básničky po telefonu a potýkali jsme si a Vašek Havel jako stepoval vedle telefonu a řekl, já bych taky si chtěl s Karlem tykat, no, tak pak uchvátil sluchátko on a potýkal se s ním taky. V té době vlastně celý národ se těšil z toho, že se něco zlomilo, že padla ta hrůzovláda, která tady byla zpátky 40 let. Všichni měli radost a my jsme měli schizofrenii, protože Karel se dostal na sociální vízum na 24 hodin mamince na pohřeb. Tady žil naposledy jako dítě a to jsme jezdili do Bechyně z Bechyně, on jezdil do Teplic z Teplic, na vojnu z vojny, tam jsem, on prakticky domov, to, co měl v Novém Jičíně, tak ty 4 roky, co studoval v Bechyni, tam jsme byli vždycky jenom chvilku o prázdninách. Čili on nějaký asi ten velký pocit domova přímo nikde moc neměl. No takže když on se vrátil, tak to, co bylo v Novém Jičíně, bylo dávno zbouraný, rodiče oba mrtví. My jsme mezi tím z těch dětských střevičků vyrostli do dospělých lidí a vlastně jsme se potkali napůl jako cizinci. Táži se, zda ta zem je v skutku mojí zemí, či jenom obrazem ukrytým za mřížemi řeči a vzpomínek, jež zvolna odcházejí. Táží se, zda ta vlast je v skutku mojí vlastí. Vím, že Karel si vyčítal, že šel na ten balkon se všemi těmi lidmi, z některých by tam jít chtěl, s jinými tam jít nechtěl právě proto, že byli baviči a že podle měřítek obecného studu si zadali v době komunismu a že tedy jako mezi nimi nebylo rovnítko. Nicméně tam šel na žádost Václava Havla a myslím, že velmi mentálně to těžce nesl. Když jsme se uviděli vlastně, tak jsem mu rovnou tohle to vyčetla. On říkal, já jsem nespíval s Gotem, Got zpíval se mnou. Oni ho tam nadspali na poslední chvíli a já už jsem nemohl couvnout. Samozřejmě v tom Mnichově mohl mít ten, neměl ten úspěch tak velký jako v Praze, když přišel sem, že jo, když například jeho žena třeba vůbec nevěděla, co má doma. Tato zjistila, až když uviděla to přijetí Karlovo v tom 90. roce. T-
toto, jak ho ten národ bral, že ona žila s Karlem Krylem, člověkem, který chodí do práce, do svobodné Evropy a hraje ty písničky. Těm textům to nemohla pochopit, že jo? Protože to nemluvilo k ní, on pořád mluvil k tomu svému národu a v tom právě byl nešťastný, že sdílel osud toho národa, neustále ho sdílel. Asi v tom byl nešťastný. Nejkrásnější zpráva, která mě zastihla, ještě v Mníšku pod Alpou, byla, že jedna z mých písniček už neplatí. Protože někde v průjezdu četl náš ředitel, že bylo napsáno Karle Krille, už nerejeme držkou v zemi. Já jsem si tam ale tak 21 let nebyl, co může býti nebo nemůže býti. No a do toho najednou nás všechny překvapilo obecenstvo, které ty jeho texty znalo z paměti a běžně se k němu připojilo. Stvořil Bůh ratolest, bych mohl věnce vázat. Děkuji za bolest, jež učí mne se tázat. Děkuji za nezdar, jenž naučí mne píly. Bych mohl přinést dar, byť nezbývalo síly. No, já si myslím, že u něj byl takový ten velký životní filmový střih, že najednou přišel do slávy, která byla neskutečná. No, on to strašným způsobem roztočil, ten první rok na ty první dva roky. A on to pochopitelně muselo opadnout, taky to opadlo. A možná z velké části on se tím až do konce života zabýval a nějakým způsobem se tím vyrovnával. Pokoře pro radost, pokoře bez područí, za slzy děkuji, ty naučí mne citu. Já jsem nemohl uvěřit, co všechno vydrží, to byly přesuny, auta, pak se teda pečlivě připravoval na koncert, ano, to byl velikou odpovědnost. Byla to one man show, 2 až 3 hodiny a jeden človíček s kytarou bavil na narvaný sál. To je obrovský vypětí. Já vím, že když přestal se přišel do šatny, sednul si, že byl vyřízený, ale zatěl zuby a šel na to. V nedělním oblečení nastoupíš před komisi, studené vysvědčení vezme, co bylo kdysi, portmonce umístěnka, slavnostní učitelé. Alež co první směnka, úvěru pro dospělé, opilí od radosti, si sami trochu lžeme, že zkouškou dospělosti opravdu dospějeme. Pak samozřejmě podepisoval 2 hodiny, pak s fanouškama poseděl v hospodě. Moc se nevyspal, ráno zase další štreka a tak to šlo celý týden. Tomu nemohlo udělat dobře. Já myslím, že tady je jedna z příčin jeho smrti a někdy neuvěřím, že mu puklo srdce nad rozpadem republiky, tak to přeci jako jsme normální lidi, že jo. Agresivně federalizovaná je báseň Ťava. Řeknu ji jihoslovenským akcentem, který jsem se naučil na maďarské koleji v Mnichově. Ťava. Stojí Ťava pod oblokom nedaleko dediny. Hľadíš na mňa jedným okom cez konzervu hydiny. Krátil se proto, že tedy vývoj nepředpokládal nebo nenásledoval jeho představy, ale trápil se proto, že lidé, na které on uvěřil, za které bojoval, na niž nedával zapomenout, což jsme dělali všichni, pokud jsme byli na západě, se ukázali nehodně, dá se říct, této lásky. Byl to návrh zklamaného Falstaffa, to už nám napsal Shakespeare, že ano. Já jsem ho osobně slyšel, když říkal, no tak jak chcete dělat privatizaci, když nemáme daňový systém? No to není něco, co čekáte od zpěváka nebo písničkáře, že ano. No ale ukázalo se, že to byla pravda. No, to se vždycky zajímalo, dopravě o politiku jako takovou. A já si myslím, že potažmo zatím byl vždycky život. A že jeho strašně rozčilovala jakákoliv nespravedlnost na světě. Od Čadce k Dunaju počuť čudnú nôtu.
Já si myslím, že on duší byl sedlák. On byl takový ten poctivý sedlák, který chtěl, aby to hospodářství fungovalo. Tím nemyslím teda ekonomiku, on prostě to viděl tu zemi jako chalupu, která je v nepořádku. Hranicu stavají z ostnatého drôtu. Kamarád separát, nová paralýza z Moravy do Blavy vyžaduje víza. Ten Dekada měl ohromné sociální cítění. Když se třeba projevilo tak, že se ožral s nějakým vandrákem, ale i podporoval, dával peníze chudým. A já nevím, jestli se to ví, že jsem dokázal přivést obrovské vybavení pro nějakou ostravskou nemocnici, který vydupal ze země Bavorsku. Snažil se opravdu, pomáhal jak mohl. A hrozně se obával toho vývoje. Děti nikdy neměl. V Německu přispíval na jednoho sirotka do nějakého ústavu, jako kdyby se o něho staral. Karel byl v podstatě životní optimista. I když měl chvíli depresí, ty měl. Například se vrátil z Kopřivnice a byl z toho zcela zděšený, že ta automobilka v Kopřivnici určitě zanikne, že ty lidi budou bez práce, že se s tím nic nedělá. A já jsem říkal, no Karle, neblbni, tak Klaus to tak nenechá, neboj se, oni tam dají nějaký peníze, přeci neopustí Kopřivnici takovou značku. Ale říkal, no, já mám takový pocit, že jsi debil, ale uvidíme. Samozřejmě mám pravdu. On čas od času zašel do kostela svatého Antonína v Holeševicích, kde jsem tehdy působil, a obyčejně po té mši jsme si šli sednout ještě k pivu a dlouze jsme hovořili. A já jsem mu stále jako vysvětoval, že přirozeně po každém obratu se najdou lidé, kteří se převlečou, kteří se přetvářejí, a že to člověk prostě musí unést. Kádrujím je v Americe, taky v Kanadě. Kádrujím je v republice, pa i v úřadě. A kdyby mě stokrát znali, zase by mě kádrovali. Že absolutní spravedlnost neexistuje a že naše generace si na sobě nese tohleto Kainovo znamení dvojakosti. Kádrují mě kolegové na své poradě, čtyři vlády exilové, pátá na hradě. Když teď čtu ty jeho texty, které napsal potom listopadu 89, nebo když čtu jeho dopisy, tak si uvědomuju, že on byl prostě stejný. On byl tak radikální, jak byl v těch 60. letech, jak jsem ho znal, tak radikální byl, když přišel. Když mluvíte s, nevím, s Egonem Láckým nebo s Lidou Rakušanovou, kteří ho v tom Mnichově taky zažili, tak taky byl pořád stejný. On byl prostě Karel stejný, on byl nezařaditelný, protože byl Krylem. Někdo to k tomu potřebuje strašně moc a on na to potřeboval 4 verše, aby to přesně pojmenoval, někdy jenom slovo, někdy jenom rým, a v tom byl geniální. No. Jde jaro do léta a léto do podzimu. V kostýmu Hamleta a v mozku Hirošimu strach krajem obchází se švakřen z beznadějí. Král chlastá se zloději v utice nad hrází. On si dělal se slovem, s veršem, s větou, co chtěl. Prostě to byl virtuos poezie, ale ne virtuos ve smyslu nezvalovským. To, co on napsal, tak bylo naprosto se dělo. Slunce máš na vějíři, lásko, dvě třešně na talíři, ty ti daruji, až jednou se vrátím. Pár zbytků pro krysy a paška na patrony, latrína s nápisy, jež nejsou pro matrony, není čas na spaní, smrtka nám drtí palce, vežli se z vlastaní, stavíme na kavalce lásko. Byl ochoten zpívat své písničky bez kytary, co takhle v hospodě pro lidi, ale byla v něm určitá zdrženlivost. Byl tam v pozadí nějaký smutek. Nebyl to nějaký bavič, nebo takový to ohnisko, kolem, který se otočí, ne? To bylo trochu jinak.
už tehdy tam byla taková nostalgie. Dneska je chytrý říkat ex post, už tehdy tam byla cítit ta předtucha Smrtina. To bych kecal, ale nebyl to nějaký takový gejzír, kolem kterýho to běhá, ne? To by... Byl tady bohem a výtržník v Čechách a v Německu byl takový jako měšťák, jako důstojný občan, který měl pak řádný zaměstnání o svobodné Evropě, takový spořádaný. Trochu jsem ho záviděl, že po něm ty ženský tak jeli. My jsme byli u vás bizarní dvojice, protože já měřím asi 193 cm. A Karel sice má v pase napsáno 160, ale přiznal se mi, že má 159. Ale to těm ženským bylo úplně jedno. Já myslím, že Karlovi Krylovi se ženy vždycky líbily. Že s tím revoluce nemá absolutně žádnou spojitost. Že to byl, to, on byl na ženský prostě. A já jsem se do něj zamilovala, jsem toho člověka skutečně milovala, to nemělo žádnou vazbu na to, jestli to je básník, jestli je populární, jestli vyhraje Zlatýho Slavíka nebo cokoliv. Prostě jako mě ten člověk něčím přitahoval, jako každýho se přitahuje, prostě žensko přitahuje nějaký chlap. Jako. O jeho žena byla Němka, on jako nechtěl úplně z Německa. Zase na druhou stranu byl Čech a nechtěl úplně odsaď. Jako nedokázal, nevěděl, jak by to řešil. A já se přiznám, že jsem rozhodně měla radši tu druhou jeho část jako člověka. Ono to mělo z logických důvodů, samozřejmě popularita sebou nesla jako hodně nevýhod, nemohli jsme jít do restaurace bez toho, že bychom se tam mohli chvilku povídat, jako vždycky někdo přišel a pane Kryl, podepište se a pane Kryl, co říkáte tomuhle a prostě, jo, už to byly několika hodinový diskuze, kde jsme opravdu jako nemohli jako vylíst někam bez toho, že by kdokoliv nám dal možnost se povídat. Nebo vůbec bych chvilku spolu 10 minut, aspoň prostě u kafe, to ne, to neexistovalo. Jsme byli v Vsetíně, šli jsme se projít, ano, prostě než jsme ještě odjížděli a Karel prostě zvedal jako vytahacího pejska, který mají 3 letý děti, tak jsme vylezli do hračkářství a Karel prostě pejska neměl, měl housenku. Jsme koupili housenku, Karel jí pojmenuje Božka, pak jsme ji všude tahali a dokonce Karel, když měl dobrou náladu, tak dokázal vytáčet lidi tím, že šel po Staromáku v Praze a za sebou tahnu housenku. Mám jednu velmi pěknou a dodnes živou vzpomínku. Po jedné bohoslužbě svatého Antonína v Holešovicích jsme přišli s Karlem do hospody na pivo a přišel tam také Magor. Pro mě to byl takový objev tyhle ty dvě osobnosti, každá svým způsobem výrazná, ale každá přece trošku jiná. Tak se shodli ne na tom, že si ťukli pivem, ale začali zpívat Častušky. Čele s milovaným Stalinem, prapor revoluce rozvinem, pak nastanou ty překrásné chvíle, chvíle, co popsal Marx ve svém díle a tak dále. A tu Karel znal taky, že jo? To jsme zpívali jako spolu. Pak se to slušná hospoda, tak se tam začali zvedat takhle fajery, no, už takhle jako, že nás jako zmlátějí, no, půlka hospody, tak, nebo třetina, asi po šestý písničce, tak jako stala a pak si najednou někdo řekl, tak jako si všimli, jak se zase jako sedli. Pomalu, kdybych to zpíval já sám, tak jsem tam asi dostal strašně přes držku, ale jim došlo, že to je ta prdel, takže my jsme ještě asi hodinu v pohodě odspívali veškerý takový repertoár. Drtivou většinu jsme měli společný a co jsem neznal já, to znal Karel, co jsem znal já, neznal zase on. Měli jsme asi 3 hodiny. Jsem zřejmě na mozek, když hledám před slétnutím k přistání podvozek a do vztyku se nutím s rizikem pro vlasy. S rizikem pro vlasy. Když místo pohradu sám chodím po ulici, když smím a nekradu, jsem zřejmě na palici, já zůstal pozadu, hněju si na vesnici rád. Žil způsobem, o kterém se snad ani nedá říct naplno. Jak se říká, pálil tu svíčku z obou konců.
protože do toho, čím žil, do toho, co dělal, do toho, jak pracoval, do toho, jak zpíval, dal totálně celého sebe. Vždy po pobytě v Německu hystericky přiletěl do Čech s tím, že tady něco se událo, co neví co. Hrozně věcí mu utíkalo a taky se hodně věcí dělo, to je pravda. A když byl tady, tak byl nervózní ze všeho, co se tady děje a chtěl klid v Německu. Ale to nebyla vlastně obava o to, co se děje, ale co se děje v něm. Karel byl člověk, kde člověk nečekal, že by mohl chybět, že by to mohl takhle spackat s tím srdcem, nebo co to bylo, rozumíš? Já myslím, že se utrápil. Já si myslím, že se utrápil. A ono to pak, když je to tělo je trápením oslabený, nikdy se tak nemůže oslabit prací a přepětím jako trápením. No. V rodině máme děsně krátkej knot. A já jsem netušila všechny jeho potíže, který měl. Ale máma měla 3 infarkty, na ten třetí umřela. Babička jich měla 6, na 7. umřela. Táta měl nemocný srdce, angina pectoris, takže mě ta smrt vůbec nepřekvapila, co se týče toho, jak se to stalo. Záleží na tom, nakolik jeho srdce po 20-letém exilu, po 20-letém stýskání si nad tím, že je Čechem a není mu to dovoleno, jak dalece se to podepsalo na jeho zdravotním stavu. Demokracie rozkvétá byť s kosmetickou vadou. Ti, kteří kradli po léta, dnes dvojnásobně kradou. Hledal jako čistou svobodu, nezatíženou nějakými velkými kompromisy. A ty kompromisy tady byly. A z těch, kdo pravdu zpívali, dnes nadělali zrádce. Ti, kdo nás léta týrali, nás vyhazují z práce. Dodnes víme, že je řada otázek takových fundamentálních, jako to, co se stalo tehdy za komunismu, nedořešených. Jestli byli viníci, tak viníci chodí dále mezi nevinnými a tomu dělalo život příliš těžký. Demokracie prospívá bez nás a pragmaticky. Brbláme spolu, upívá, jak brblali jsme vždycky. Vyznamenání přebírá Mária Magdalena Krylová. Já si myslím, že Karel Kryl měl chuť vstoupit do politiky. Základní nedorozumění mezi ním a Havlem bylo, Karel říkal, pane prezidente, hlásím se do služby. A Havel řekl, Karle, běž a zpívej. A to nebylo ono, co chtěl. On se cítil být novinářem a politikem. Mám dojem, že v tomhle tom ho jako zklamalo, že ho do toho nepozvali. A tím se možná jako zatvrdil, nebo jak bych to řekla, obrátil zase jenom ke kritice. Demokracie zavládla, zpívá nám Gott a Walda. Zbaštíme soju bez sádla, ustrejde McDonalda. Král Václav jedna parta je se šmelinářským šmejdem. Pod střechou jedný parta je se u koryta sejdem. Prezident, pokud by měl v této době přes 400 poradců, ale Karel Kryl jedním z nich nebyl. Mezi těmito poradci bylo asi 200 agentů státní bezpečnosti, jak víme, že ano. No, teda bývalých již v té době. No, ale Karel prostě ani nebyl vyzván. Karel byl prostě použit, no a to je ten Shakespeare, to je ten Falstaff, že? Karel byl použit, bylo použito to, co se právě hodilo pro daný moment, a pak prostě si trhni nohou. Všichni přijímáme, že Karel Čapek se utrápil vývojem po Mnichově, no a Karel Kryl se utrápil vývojem tedy po listopadu. No. Léta jdou a hroby přibývají, počítám vrásky vryté do pletě. Koleje běží, běží za tramvají, jak dálka sladkohořské prokletí. Má paměť šedý věšák na vzpomínky, zítřek i dnešek změní na kdysi.
Maxovi zajdu místo do Demínky, přečíst si dopisy, dopisy, dopisy. Má idyla je vylhaná, jak Praha Karla Plicky. Lže požehnání pohana, byť znělo katolicky. V roce 94 v dubnu chystali veliké oslavy jeho 50. A on si dělal seznámek, koho pozve, s kým se udobří, například měl taková krásná předsevzetí. Tak jsme měli naplánovanou právě na duben, kdy by mu byl 53 nedělní šňůr na Moravě. A pak to vzdal. Rům do odlívky s váliem a do jati až k pláči. Jsme šťastní, když si nalijem a jedno, kdo nám stáčí, spod ropuk zpívá rekviem. To bylo tak, že mě volala ten den dopoledne moje sestra, že jí volala Marlenka, že Karel je mrtvý. Já jsem tomu samozřejmě nevěřil, tak jsem se to snažil nějak ověřit a Karel mi říkal, že jde do Mnichova. Nakonec jsem uvěřil a ohlásil jsem Četce a Svobodné Evropě, že Karel zemřel v Mnichově. Oni to odvysílali a pak se ukázalo, že zemřel v Pasově. Tak z toho už vznikly takový fámy, že... Ač se lží, ještě nežijem, jsme s pravdou rozvedeni. Nejbizarnější fáma byla, že Karel vlastně nezemřel, ale odjel do Jižní Ameriky. A já jsem to pak vylepšil tím, že tam žije s Elvisem Prislim. Hraje mu bratříčka a Elvis říká, Karle, ty válíš. Naposledy jsem ho viděl 4 dny před smrtí, když jsme házel dopis Masný ulici do schránky a z druhé strany do téže schránky házel dopis Karel Kryl. A jsme říkali, no tak dobře, a sejdeme se v klubu novinářů tedy a dali jsme si nějaký datum, který už nevím jaké. No ale za 4 dny jsem se dozvěděl, že je po smrti, tak už jsem mohl jít jenom na pohřeb. Pro mě je do dneška kamarád. My jsme teďka byli v Břevnovském klášteře za arci Opatem Opaskem. A já jsem si tam uvědomil nádhernou věc, že on o něm mluví jako kdyby žil, protože mu říká Karel a vlastně denně ho navštěvuje. A já si myslím, že to je jediný způsob, jak se k němu můžeme chovat, protože my jsme si z něj vždycky s Vlastou Třešňákem dělali srandu. Já jsem Krylovi tvrdil, že budu mít jednou v Praze Krylovo náměstí, ale že já tam budu chodit Třešňákovou ulicí. On nemá ani náměstí, ani nechodím Třešňákovou ulicí a ten Karlův most proto, protože my jsme se tady viděli naposledy. A to je ten můj sentiment, protože to bylo večer nějak a on odjížděl zpátky do Německa a říkal, že za týden se vrátí a bude slavit narozeniny. Tak jsem o tom častokrát mluvil s Marlenou Krylovou, jak byl rád, kdyby jednou pro vždycky skončil takový ty fámy, že zmizel v Jižní Americe nebo že byl unesen STB. On zemřel na infarkt a bohužel ten primář, co ho operoval, co se ho pokoušel dostat zpátky do života, tak tvrdil, že by to dokázal, jenže Karel už nechtěl žít a to mě do dneska strašně mrzí. Děkujeme ti, Bože, za chléb života a pokorně tě prosíme. Zbav svého služebníka Karla všech pout hříchů, aby mohl šťastně přijít k tobě. Jestliže ještě u tebe není, skrze Krista našeho Pána. Karel viděl tento život, že nekončí. My věříme, že náš život pokračuje, čili těšíme se, že se s Karlem zase setkáme před Boží tváří. Zpěváčku asi 10 dní před smrtí. Když tam lidi zpívali o písničky a když by otravoval, jak ahoj Karle, kde viděl, že je skutečně ten mát. A on nedával emoce nějak moc najevo, bylo vidět, byl šťastný. Tím, že tak dlouho byl pryč a tím, že zase tak dlouho je pryč, tak vás vlastně nenapadá, že už tady nikdy nebude. My už toho jedí.
zmlácenýho kostela, krabici s kusem mídla, přinesl jsem si anděla, polámali mu křídla. Díval se na mě oddaně, já měl jsem trochu trému, tak vtiskl jsem mu do dlaně lávičku od parfému. A proto prosím, věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. A nemine, co mě čeká. A nemine. Pak hlídali jsme oblohu, pozorujíce ptáky, debatujíce o Bohu, a hraní na vojáky. Do tváře jsem mu neviděl, pokoušel se ji schovat. To asi ptáků záviděl, že mohou poletovat. A proto prosím, věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby novinky mi sděloval u okna do ložnice. Já křídla jsem mu ukoval z mosa z mý nábojnice. A tak jsem koupil anděla, on oknem odletěl mi, však přítel prý